Ahoj, já jsem Pavel a mám tady pro vás 5 tipů na správné využití internetu. První z nich, zabezpečte si svoji digitální identitu. Mějte silné heslo, chraňte ta svá data. Druhým tipem, sdílejte s rozmyslem. Opravdu buďte si vědomí toho, komu sdílíte, co sdílíte a jestli to vůbec můžete. Třetím tipem je mediální gramotnost, protože všichni bychom si měli uvědomit, že ne všechno v internetu je pravda, ne všechno je v reálu. Čtvrtým typem je laskavost. Buďte v internetu milí, laskaví, ohleditelní. A pátým typem bych to asi zavřel. Pokud se vám něco nezdá, ozvěte se, pokud se sami potkáte s negativním chováním, upozorněte na ně, nebojte se.